Takže já bych vám chtěla poděkovat vlastně za uplynulý dva dny, ve kterých jsem se snažila nějakým způsobem vás připravit na to, kdybyste někdy chtěli dělat rozhovor metodou orální historie. Čili včera jsme si v podstatě řekli, jak se na to připravit, co se do rešerše týče, do volby toho tématu, jak se připravit ty otázky, potom jak se chovat během toho rozhovoru, ať už po technické stránce, nebo i jak reagovat na toho respondenta. No a dneska jsem se snažila to ucelit tím, co s tím rozhovorem dělat dál, když už je nabraný, aby to nezůstalo jenom v šuplíku, ale abyste to prostě mohli i nějak zveřejnit. Já jsem se narodila v Chomutově 9.3.1955 tady v nemocnici. No, moje rodiče mají německou národnost a my jsme doma mluvili česky i německy. Na, es soll auf jeden Fall genau eine deutsch-tschechische Verständigung gefördert werden, aber es soll halt auch verstärkt darauf aufmerksam gemacht werden, dass es hier eine deutsche Minderheit vor Ort gibt und einen Einblick in die Geschichte der deutschen Minderheit hier in der Region gegeben werden. No, čili vlastně šlo o takový seminář toho Yukonu, který děláme už čtvrtým rokem a je to zaměřený na nácvik, metod, orální historie na to, jak se vede rozhovor a pak se to vlastně ve finále zkusí studenti sami s nějakým pamětníkem. Oni mají takovou mlhavou představu, jak to mohlo být, ale prostě když pak mluví přímo s tím člověkem, co to zažil, tak je to mnohem autentičtější. Často se z toho odnáší vzpomínky, které trvají mnohem déle, než prostě jenom když si přečtou někde nějakou poučku. Akorát vždycky jako věděl, že nějaký odsun byl, ale nějak jako mě nenapadlo se o to víc zajímat doteď. Jak probíhají rozhovory, jak se dělají, jakou techniku používat na ty respondenty, jak se měl komunikovat, jak se na to připravit. No, jsme to třeba na základce neměli, měli jsme tam takový jakože dějepisný kroužek, ale nic, co by souviselo s pamětníkem, takže mě to přišlo jakože taková nová zkušenost, kterou bych rád vyzkoušel. A vlastně se tady dá naučit hodně věcí a vlastně i příjemnou metodu, že to není třeba jako ve škole. Jakoby každá ta rodina, každý ten člověk prostě měl jiný ten příběh, tak paní tady žila jako přímo i v téhle ulici, což bylo jako zajímavý. Zaujalo mě, že vlastně jsem pořád ani neviděl o téhle budově, že tady je ta vlastně menšina česko-německá nebo německých Čechů, kteří tady scházejí a mají vlastně takovou svoji komunitu tady, což jsem do dneška, do včerejška vlastně nevěděl. Babička ta uměla jenom německy, děda taky a ty tady zůstali kvůli tomu, že když byl ten odsun, tak dědovi řekli, ty jsi jedinej, co umíš dělat dole na Měděnci. Takže pak jsem se seznámila s mým manželem, no tak jsem si vzala Čecha, no to taky nebylo dobře, protože moje rodiče měli v plánu taky, že si vemu nějakýho Němce, aby se ten rod uchoval, ale to se hodně stalo, láska je láska, že jo, to víte sami. Tak samozřejmě jako tady to je i součást nějaké posilování mediální gramotnosti, schopnosti kritického myšlení, schopnosti vyhledat si informace, ověřit si, jestli jsou důvěryhodné nebo ne, i komunikačních schopností, protože oni najednou prostě tady se musí s ostatními vrstevníky zkoušet si ty rozhovory vést, potom navíc úplně s cizím člověkem, který ještě o 50 let starší než oni. Je taky důležitý ten pohled a názor těch lidí, jak to vlastně vnímali, protože o nich ta historie vlastně je. Takhle ještě, když to máte jakoby přímo z první ruky s tím pamětníkem, tak je to obohacující. Že to je určitě důležitý, protože to jakoby hodně zasahuje do politiky a o politiku si myslím, že by se mělo zajímat jakoby každý, protože to hodně ovlivňuje naše životy a naši budoucnost. Furt se o tom mluví, furt o tom někde čtete a když jsem měla prostě možnost to takhle slyšet vlastně z první ruky od někoho, kdo to i trochu takhle zažil, tak je to fajn. Samozřejmě, aby se historie neopakovala v některých případech, aby jsme se mohli poučit z těch chyb našich předků a nedělat je znova.